Vítejte u dalšího dílu Appcastu. Dneska tady mám hosta Lukáše Uhryna, který je na pozici Head of Mobile Development v Outoočku. Ahoj Lukáši. Ahoj, ahoj. Čau. Hele, možná se vlastně na začátku trošku představ, klidně jako řekni posluchačům, co teda vlastně teďka v Outoočku děláš a trošku o tvý historii. Celou historii, no, tak to bude dlouhý. Klidně trošku zkrácenou. Jdem na to, tak dáme rychlou verzi, já už to umím asi za 30 vteřin. Ale já jsem v Outoočku vlastně od dávnověku, takže v Outoočku už jsem nějakých 22 let, kdy jsem začínal jako callcentrový specialista, takže přátelé v Outoočku se skutečně dá vyrůst. A postupně jsem se propracoval přes nějakou podporu call center, produktovou podporu, spuštění slovenského Outu, pak návrat do Čech, příprava vlastně produktového portfolia až k digitálu, kde jsem původně pracoval na webový moje Outu, který jsme si vlastně dělali in-house, kompletně jsme si ho celý navrhovali, řešili jsme tam kompletně novou strategii vlastně self-careu, protože když jsem k tomu přicházel, tak skutečně self-care byl braný pro Outu jako self-care, jako prostě nějaká platforma, kde si zákazník potřebuje obsloužit nějaké věci, stáhnout fakturu, zaplatit, ale nebylo to braný v podstatě jako prodejní kanál, takže na tom jsme pracovali, aby jsme Co to bylo za rok třeba pro mě, že to skáču? A to jsme spouštěli, teď už to bude 6 let, takže nějaký 2019, to bude 2018, tak jsme spouštěli tu webovou platformu, která měla základ vlastně nějakého monetizačního schématu, kampaní, upsellových nabídek a teď jsme to rozvíjeli celou dobu. No a když se nám to podařilo spustit, tak mi k tomu přibyla i mobilní aplikace a od té doby 4 roky, 5, vlastně se teď věnuju i vývoji mobilních aplikací a té synergie mezi webem a apkama, co má co dělat a jak to má fungovat. Super. My jsme se bavili trošičku ještě před začátkem tohohle rozhovoru o tom, že vlastně docela dost jako narůstá v Outoočku nějaký náhled na to, že mobilní apky jsou vlastně ten významný kanál pro vaše zákazníky, pro vaše uživatele, což je zajímavý, že se to děje vlastně až teď, že to vlastně jako nebylo předtím. Mm-hmm. Dokážeš třeba říct ten důvod, jako že se to vlastně třeba, že to vlastně, jestli je to daný tou firmou, jakoby vlastně tou mentalitou, že se jako proměňuje, protože ty apky už jsou součástí života, anebo jestli je to třeba daný trošičku tím trhem, že lidi už to berou jako must have u každé firmy. Hele, je to vlastně posun s obou stran, kdy vlastně nám mládnou zákazníci, že jo, taky vlastně Outu je jako stabilní dlouhodobá firma, že jo, spoustu zákazníků je ještě z Českého Telekomu, takže vlastně jako ta skupina cílová, kterou my jsme měli, i to rozložení produktů, tak bylo takový, že ne všechno se v mobilních aplikacích na webu dalo obsluhovat, ale to se mění. Mění se nám zákaznická skupina, přichází mladší zákazníci a skutečně jako mladí zákazníci a mladá generace, tak ta už prostě vyžaduje mobilní aplikace, ta už to bere jako standard, vyrostla na tom a naopak se diví, že něco takového a potom velká firma typu Outu nebo jakýkoliv jiný korporátní subjekt nemá. No a zároveň pro nás skutečně roste ta potřeba toho kanálu, kdy postupně se to začíná ukazovat, že je to jeden z nejdůležitějších kanálů, který vlastně ta firma má, protože pokud ta aplikace je udělaná dobře, zákazníci používají, tak vlastně je to úplně nejjednodušší komunikační kanál se zákazníkem. No a před pár lety, třeba v Outoočku, to si přesně pamatuju tu dobu, kdy jsme dělali tu webovou samoobsluhu, kdy jsme vlastně měnili i styl webový samoobsluhy, co má dělat, jak má fungovat, co všechno má obsahovat, tak jsme ji řešili vlastně co s apkou. A to ještě řešil teda kolega přede mnou, Aleš Krejčí, který vlastně musel prosazovat mobilní aplikaci, kdy polovina Outu prostě aplikaci nechtěla. Říkala, když máme webový moje Outu, vy jste udělali responsivní design, tak na co potřebujeme aplikaci, stačí, když si to v mobilu otevře člověk responsivní designu a je hotovo, ne? No a museli jsme dlouhodobě vysvětlovat, že mobilní apka je skutečně standard, zákazníci to očekávají, že ty vlastně Apple je to naučil a každá nová generace už vlastně přichází s tím, že má stažený důležitý apky a pokud tu apku nemáš, tak přicházíš o velmi důležitý kanál. A tohle vlastně bych chtěl, aby bylo téma, nebo bude téma tohohle dílu, téhle epizody, bude právě, jak mobilní aplikace jsou důležitý pro biznes, nebo zkusíme to rozpitvat, protože vlastně Lukáš na Aperic jsme vlastně viděli poměrně pro mě zajímavý čísla, protože vy to máte dobře vlastně podložený s tím, že vlastně máte ty data od Google. Jasně, spolupracujeme s Googlem, ano. Který vám vlastně poskytuje data právě o používání těch aplikací a čísla, které jsou poměrně zásadní pro produktový rozhodování nebo směřování biznesu. A právě z těch čísel se ukazuje, že vlastně ty aplikace jsou vlastně významná část toho biznesu těch větších firm.
Myslíš, že můžeme třeba jakoby nějak teďka nějaký čísla trošičku provařit tady jo, a popsat si vlastně jak základní data určitě říct můžeme, protože si to člověk i domyslí, takže spíš je to jako potvrzení toho směru, o kterým my jsme i přemýšleli, takže vlastně než třeba jsme se o tom s Googlem začali bavit a než jsme viděli nějaký čísla, tak jsme to tušení měli, respektive taky to všechno jako naznačuje tomu, že tímhle směrem to jde. No, ale když se koukneme vlastně na nějaký data, tak jednoznačně už nadpoloviční většina zákazníků očekává právě, že velká firma typu Outoočku prostě má mobilní aplikaci. To je nějakých 75% lidí, kteří prostě říkají ano, pokud jako přicházím do velkého hotelka nebo přicházím k nějakému brandu, no je to spíš na brand, tak prostě očekávám, že mají apku. A ta apka vlastně determinuje to, jaký vztah potom vlastně k tomu brandu má. A co je taky důležitý, dřív to bylo o webu, všichni se snažili postavit web jako výkladní skříň, že aby ta webová stránka vlastně ukazovala, jak si ten brand v digitálu stojí, teď je to o mobilní aplikaci. To znamená, ty zákazníci začínají hodnotit brand i podle kvality aplikace. Pokud se udělá dobrá aplikace, tak zákazníci obecně i ten brand vnímají mnohem pozitivněji. Pokud se udělá špatná aplikace, automaticky očekávají, že vlastně jako takhle funguje i celá ta firma. A proto je třeba pro nás strašně důležitý, aby ta aplikace byla velmi dobře hodnocená, fungovala, nepadala, byla rychlá, protože jinak pokud to není, tak prostě to nastavuje špatný vztah s tím zákazníkem a snižuje to zákaznickou spokojenost. Jo, takže jde hodně o, řekněme, nějaký design uživatelského zážitku. Přesně tak. O produktový design, jak se to vyrobí. To je super. Ty data jsou, ty uživatele, teďka jak se o nich mluvil, když Google dělá ten výzkum, tak z jakého to je marketu? Jsou to jako český uživatelé? To je napříč. Oni mají vlastně napříč, to je celosvětový výzkum, takže mají různý markety, mají z toho vlastně vždycky ukázky toho, pro jaký segment, pro jaký toho. A když se s nima spolupracuje, tak vlastně tyhle data jsou k dispozici. Jo, super. Já teď jsem jako dostal teďka data z nějakého minulého roku právě hodně ze západní Evropy. Jo. Tam je vidět, že je to trošku jako zase vějíš, než je tady samozřejmě to vnímání. Jako Amerika to je úplně jinde, že jo? To jsou ty trendsetři, že většinou ty, který to pak přelejvají k nám. A právě mě taky překvapilo, že vlastně jako ty digital leaders, tak to jsou přesně firmy, na který lidi se dívají, že oni budou jako v tom posunutý. Tak 70% z nich tu aplikaci má. Ale vlastně, když se díváme na ty trhy evropský, hodně západní, tak tam se bavíme o tom, že jenom nějakých asi 15% firem jako celkově ty aplikace v tuhle chvíli má. Ale na druhou stranu jako nějakých dalších 50% o tom přemýšlí nebo už ji staví. Jo. To znamená, že mě to vlastně překvapilo, protože já žiju v tom, že jak už dlouho stavíme ty apky, že aplikace jsou tady prostě dlouhodobě a že v podstatě každá firma je nějakým způsobem má. Ale přijde mi, že tady ty čísla vlastně říkají, že je to nějakým způsobem prostě jako aktuálnost, jo? Že vlastně v podstatě ty firmy se snaží to teďka dobíhat a to, co jsi říkal s tím brandem, mě přijde jako velmi zajímavý, že fakt, že asi jak to publikum začne, nebo ty zákazníci začínají mládnout, tak se na to fakt dívají jako skrz ten mobil, skrz ty aplikace, tak hodnotí ten brand. Jo. To je velmi zajímavý. Jo, ten trend je teď takovej. Takhle, zase můžeme jako nakouknout do minulosti, že? Jak to bylo i u bank, tam z toho je to taky dobře vidět. A vlastně, co se bavíme s Googlem, tak je to o tom. Dřív se řešil web. Všichni chtěli stavět weby, že? Google vlastně i definoval všechny nástroje prodejní, marketingový a reportovací pro web. Pak se najednou hlavně banky vrhly na mobilní apky. Ono to vždycky potom strhne i zbytek toho segmentu. Takže vlastně před nějakými 4-5 lety se to rozjelo primárně v bankovnictví, teď vlastně dobíháme hodně my, kdy se vlastně snažíme s tou apkou pracovat, zákazníci ji přesně začínají aktivně používat. My tam máme obrovský teď nárůst počtu aktivních uživatelů. Vlastně když já jsem začínal s tou mobilní aplikací, tak jsme měli nějakých 200 000 unikátních uživatelů měsíčně, těch máme 900 000, což je ohromný číslo. A i tak máme penetraci jenom nějakých 45% zatím. Takže tam je potenciál mít prostě 2 miliony aktivních uživatelů měsíčně za pár let, až to skutečně bude standard. No a co se týče vývoje nebo rozvoje toho, jestli web nebo apka, tak přesně byly ty diskuze. Web nejdřív stačí, uděláme jenom responsivní web, pak zase to všichni switchli do toho ne, tak bude jenom aplikace a web vlastně můžeme upozadit. A teď postupně se to stabilizuje na tom, že ty oba dva nástroje jsou velmi důležitý. Potřebujeme mít kvalitní web, kvalitní mobilní aplikaci a vlastně propojit ty dva nástroje dohromady, aby uživatel si mohl vlastně vybrat
to, co potřebuje. Když sedí u počítače, potřebuje se podívat, jde na webovou stránku, když je někde rychle nebo je zvyklý, tak si to otevře v apce, má tam ty klíčové věci. Super, to jo. Hele, to je přesně, co my jsme tady rozebírali s Jirkou Novým vlastně v jedné z minulých epizod, že to vlastně musí být ta aplikace součástí životního cyklu toho uživatele, toho zákazníka. Že nejde vlastně jenom vzít jako, OK, tak budeme mít apku, aby lidi to mohli obsluhovat, ale vlastně by to mělo být tak, že jako je to domyšlený, proč ten uživatel a jaký bude používat. Máte jakoby nějak tady to třeba rozmyšlený, kdy máte jako uživatele v apce a kdy na webu a jak se to přelejvá zpátky. Jo, to je právě docela důležitá věc, kterou teď řešíme. A že jo, klasika Customer Journeys a Jobs to be done a všechny tyhle nástroje, tak to máme sepsaný nějakých 80 scénářů, kdy vlastně máme pokrytý celý životní cyklus zákazníka, kde by to mělo být. A vlastně postupně to obrábíme tak, že původně ta naše mobilní aplikace, ta stávající, my teď i vyrábíme novou, a tak byla o tom, že to začínalo až tím, že zákazník koupí produkt, ten většinou koupí na prodejně, na webu se vlastně podívá na naše produkt. A trošičku, když to vrátím do minulosti, začínalo to tak, že vlastně zákazník šel na web, tam se podíval na produkty, pak šel na prodejnu, tam to koupil. A potom vlastně byla ve hře mobilní aplikace, kdy jsme říkali, no a když máš ty naše produkty, tak teda si stáhni apku, tam si najdi vyúčtování, to nám jednou měsíčně můžeš zaplatit a můžeš si tam udělat nějaký základní transakce. No a teď už se to posunulo úplně jinam, teď už vlastně tu mobilní aplikaci, kterou stavíme nově, vlastně otvíráme pro kohokoliv, že už to není jenom pro O2 zákazníka, ale už víc a víc je akční scénář, kdy zákazník si úplně nejprve stáhne apku. Takže to dřív vůbec nebylo, on stáhne mobilní aplikaci, v té stávající ho vlastně zarazíme, protože on se tam nedostane, pokud nemá žádný náš produkt, ta nová už bude otevřená, takže i si tam ten produkt zakoupí, takže je to od začátku toho životního cyklu až po jeho konec vlastně. Jak řešíte řekněme, jako překážku uživatelů nebo takovej ten divný pocit z toho, že by si měli stáhnout něco do telefonu? Nebo to mi řekni, je to ještě pořád, my jsme točí s tím bojovali vlastně vždycky, jo? Když si vezmeš jako webovou stránku, uděláš nějaký promo, dostaneš se na webovku, ale mentálně, teď otázka, jestli se to u té mladé generace už proměňuje. Je to tak, že ten uživatel, když si má něco stáhnout, tak něco stahuje do svého prostoru, do svého zařízení a je to jiný náhled, než když jako vlastně jde normálně na web. Řeší to tady ten, jako, on je to jako poměrně silný threshold, ano. Vždycky byl. A ty teďka vlastně říkáš, že ještě předtím, než jsou vlastně vaši zákazníci, tak už si stahují tu aplikaci. Jak je incentivizujete tady ty vlastně zatím jenom uživatelé, ne zákazníky, aby právě si stáhli tu apku? Myslím, že to je vlastně hrozně těžký. No, právě, že už se to zase mění. Takže ze začátku skutečně ty apky jako problém byly hlavně zase u té starší generace. Ale teď, a mimochodem to je i z těch dat, co jsme koukali, nebo co říká i Google, tak vlastně a zákazníci začínají mnohem víc důvěřovat mobilní aplikaci než tomu volnému prostoru ve webu. Takže třeba, když mají dát i platební kartu, tak ji dají mnohem radši do mobilní aplikace, než ji zadat do webového prohlížeče, kde si myslí, že vlastně ta bezpečnost je nižší. Takže teď skutečně se to posouvá v tom, že zákazník vlastně víc důvěřuje tomu provideru, když má dobrou tu mobilní aplikaci. Proto jsou strašně důležitý mimochodem i ty hodnocení, že jo? Protože pokud prostě stáhneš apku, co má 1 hvězdičku a je tam vidět milion komentářů, že ta apka je špatná, tak samozřejmě to stažení neproběhne, zákazník tyhle ty věci nedává. Mimochodem dobrý hodnocení ti odradí skoro polovinu uživatelů na začátku, to je zase v těch datech, kdy pokud nemáš alespoň 4,5 hvězdičky a víc, tak vlastně se přistupuje k té aplikaci, že není kvalitní a ten uživatel si potom tu apku nestáhne. To je za 4,5 hvězdičky, to je dobrý. 4,5 a to vychází teda z toho Google, z těch no jasně. Taky, no a s tím, že to vidíme, a to jsme se bavili vlastně s partnerama, že to takové obecně jako standard, kdy ten uživatel skutečně vidí, že ta aplikace je kvalitní, tam se to láme. My jsme si nastavili interní target, že prostě po 4,6 hvězdičky nejdem. Jasně. No, takže zákazníci fakt problém aplikaci stáhnout teďko nemají, důvěřují tomu vlastně, že je to líp zabezpečený aplikace než webový nástroje, jsou i hůř hacknutelný a vlastně my se fakt soustředíme na to, aby ty apky odpovídaly a bezpečnostně měly bankovní standard, a to znamená, bylo to potom zamčený i na ten profil na zařízení, takže chceme, aby zákazník v tom měl důvěru a pak problém stáhnout apku není.
teď možná půjdu třeba trošičku od outučka, nebo půjdeme na nějakou jako obecnější rovinu. Protože vlastně mně přijde, že je jasný, že když je to jako outučko, tak tu aplikaci si stáhneš, protože vidíš jako důvěryhodný velký brand, 4,6 hvězdiček, tak to je jasný. Je pravda, že u těch velkých brandů bych si řekl, jako, když uvidím 2 hvězdičky, tak si řeknu, tyjo, tak ta aplikace asi nebude úplně fungovat. Taky takovou máme. Přečtu si komentáře a uvidím, nefungovalo celý den, tak řeknu, koukej, kašlu na to. No jasně, ale tak to skutečně funguje, no. Ale je otázka pak jakoby, že my tady úplně neřešíme, my vlastně řešíme spíš jako velký značky, ale jak by to vlastně fungovalo u značek, které nejsou takhle jako exponovaný, jako je třeba Outučko nebo jiní operátoři. Máte třeba od Google i tady ty data? Jo, máme. Tam je potom důležitý vlastně tu apku dobře vysvětlit a prodat. To znamená, že co rozhoduje, přesně když jsem brand, jsem známý, tak vlastně jestli ta aplikace je kvalitní nebo ne. Pokud vlastně neznám, hledám tu aplikaci, tak rozhodně zase jeden z ukazatelů je ta kvalita aplikace, hodnocení uživatelů, ale pak už je to o tom, jak vlastně v App Store dokážete tu mobilní aplikaci popsat, vysvětlit, ukázat featurey, popsat právě i to zabezpečení. To je pro uživatele skutečně důležitý. Takže vlastně, co i Google ukazuje, že tak, jak potom se ten zákazník rozhoduje dál, tak vlastně jde po tom, jestli ta aplikace je kvalitní, pak se dívá vlastně na popis té aplikace a nějaký grafické ukázky. Hodně rozhoduje, jestli tam je přesně popsaný, jak ta aplikace je zabezpečená, co vlastně obsahuje za featurey, co neobsahuje za featurey. Pak jsou to nějaké videoukázky, které vlastně v té apce jsou, pak jsou to zákaznické hodnocení, kde se podívá, jestli ta apka teda jako funguje dobře, nefunguje, je s tím nějaký problém. Jo. Boží. A co by Outučko přišlo v tuhle chvíli, kdyby nebyla mobilní aplikace? Když se tak jako vplujeme do úrovní jako biznisový, tak já vím, že teďka jakoby se to teda mění, že ta aplikace má větší a větší význam. A kdyby se na to teďka podíval třeba fakt z tohohle pohledu jako dneška, kdyby nebyla mobilní apka, dokáže se kvantifikovat nebo prostě popsat, jaká by byla újma jako z hlediska toho, klidně z hlediska brandu nebo i z hlediska čísel, jak dokážeš to jako třeba odhadnout? No, tak určitě bych věděl, o kolik přijdem z pohledu financí, že jo? Protože to si měříme docela jasně, respektive něco by se asi předalo zase zpátky na asistovaný kanály, ale vlastně naše aplikace už nám generuje stovky milionů ročně, takže přes ty transakce, které vlastně uživatelé v mobilní aplikaci udělají, ať už jsou to nový nákupy nebo do prodeje a takové věci, které v té aplikaci jsou dostupné. Rozhodně vlastně přijde o ten styk se zákazníkem, protože ať se to nezdá, tak vlastně z komentářů, který do té mobilní aplikace dostáváme, tak vypozorujeme, co vlastně ten zákazník řeší. On tam samozřejmě nedává pouze informace o tom, jestli ta aplikace je dobrá nebo špatná, řeší, pokud uděláme nějaké změny, uděláme špatně, řeší výpadky, řeší tyhle ty věci. My v apce používáme Instabák, používáme aktivně, pracujeme s těma hodnoceníma, komentářema zákazníků, takže vlastně přijdete o jeden informační kanál. Máme tam virtuální asistentku Evu, která vlastně jasně ukazuje, která odpovídá na dotazy, ale hlavně z toho je prostě jasný datový zdroj, na co se vlastně zákazníci vždycky v tom aktuálním období ptají. A je to velmi snadno vytáhnutelný právě z toho nástroje. Že vlastně vy tím pádem nemusíte posílat dotazníky. Přesně, nemusíme posílat dotazníky, nemusíme dělat nějaký výzkumy hovorů, prostě vidíme, na co se zákazníci zeptali virtuální asistentky a s tím zase můžeme pracovat a podle toho třeba můžeme i tu aplikaci upravovat. No a z pohledu brandu, jak jsem říkal, vrátíme se k tomu, skutečně apky už jsou teď jeden z nejsilnějších nástrojů pro budování pozitivního brandu. To znamená, přijdete opravdu o nástroj, o možnost ovlivnit zákazníka pozitivně i negativně, teda když se to nepovede, ale je to opravdu jeden ze silných teď komunikačních kanálů. Hele, a co engagement, angažovanost skrz tu aplikaci? Máte to nějak, jako že byste tohleto řešili výrazně, že změřený klidně, nebo jakoby nějakým způsobem hodnocený, že ta aplikace jako kanál buduje větší angažovanost uživatelů a větší jakoby connection. Dá se tohleto nějak taky jako popsat? Měříme. A dokonce měříme i vztah jako hodnoty zákazníka k aplikaci, měříme i vlastně kolikrát ten zákazník je s náma v kontaktu, jak na asistovaný kanálu typu call centrum, prodejna, tak apka. A takhle obecně pravda, a máme to skutečně potvrzené na datech, vlastně mobilní aplikaci používají
ty bonitnější zákazníci, kteří od nás mají více produktů, ty dělají i víc transakcí a jsou skutečně s Outučkem víc v kontaktu v tom pozitivním směru. To znamená, nejsou to ty negativní transakce typu reklamace nebo něco takového, nechci zaplatit. Jsou to ty pozitivní transakce, kdy ten zákazník řeší, tady si chci dokoupit nějakou drobnost, tady se chci teď podívat třeba na film, tady si chci aktivovat roamingový balíček a ty zákazníci, kteří používají tu apku, mají k dispozici kdekoliv, tak jsou mnohem aktivnější a mají větší hodnotu pro Outučko. Když říkáš bonitnější zákazníci, jaký máte rozdělení platformní Android versus iOS? 30/70, 30 iOS, 70 Android. Jo, takže to odpovídá tak jako nějaký standard, poměru. Si myslíme. Vnímáte nějaký rozdíly chování androidistů a iOSistů? No. To je takový tenkej let. Je to tenkej. Já nevím, jak tady můžu být otevřený. Za mě jsou iOSisti větší fouňové. Fakt? No, ne, takhle. iOS zákazník je obecně náročnější. iOSista. iOSista, přesně, protože tak, jak vlastně je i pozicionovaný, že Apple a to, že to všechno funguje a že všechno ten zákazník má vyladěný, tak očekává, že vlastně tak, jak funguje Apple, jak funguje operační systém u něj, tak prostě očekává, že takhle budou fungovat i ty aplikace, které vlastně pro ně připravujete. Androidák, to je větší kutil a ten snese víc. Jo. Mimochodem... že zvyklý z Androidu. Přesně tak. Ty máš vlastně Android, že mám iOS, tak máme takový battle teďka názor. Přesně tak. No a vlastně historicky, když jsme vlastně startovali teď s tou poslední, nebo s tou aktuální verzí aplikace, tak ta předtím nebyla úplně dobrá a skutečně i v iOSu jsme měli nějak 1.7 hodnocení a na Androidu 3. Takže je vidět, že skutečně, když ta nefunguje, tak iOSák to nese, nelíbí. A vy to stavíte multiplatformně nějak, nebo děláte komplet native? Teď jsme dělali native, vlastně ta stávající aplikace, tak my víme jak pro iOS, tak pro Android. A teď tu novou, co stavíme, tak už jedem Kotlin multiplatform a už děláme jednu. Jasně. No tak jakoby stejně tam budeš mít ty UI jako postavený. To musíš, no, je tam nějaká 30% optimalizace. Hele, možná trošku na to zabrousíme. Já doufám, že posluchači prominou, že půjdeme trošku víc do třeba technikálí, uvidíme, jako co z toho bude. Ale když se podíváme teďka třeba na, řekněme, nějaký trend právě tady těch jako, řekněme, částečných hybridů nebo hybridů, proč jste zvolili Kotlin multiplatform? No my jsme vyvíjeli v Kotlinu už vlastně tu část, která byla pro Android. No a zkoumali jsme spoustu platform, řešili jsme vlastně i s ostatníma firmama, který vyvíjí takhle větší aplikace. Bavili jsme se třeba s Embedditem, tuším, který dělá home credit aplikaci. Tak jsme řešili, co je teď nejlepší, co má nějak největší budoucnost. A rozhodli jsme se teda jít do Kotlin multiplatformu, protože ten vypadá, že tu budoucnost právě má, měl by tady spoustu let fungovat, docela slibně se rozvíjí. Na Androidu je to vlastně jako stabilní platforma, ale iOS vývojáři už s tím taky začínají aktivně pracovat, takže nám dávalo smysl tohle vyzkoušet. Mně to totiž taky přijde velmi, velmi smysluplný, jo, protože když uděláme jen takovou jako rychlou rešerži, jo. Ty tady máš vlastně historicky x různých jako frameworků, který jsou stavěný různýma způsobama. Teďka vlastně docela, který jako vyskakují, je hodně jako Flutter. React Native vlastně byl taky docela zajímavá vyhodnocovali. Akorát vlastně, když to vždycky řešíme, tak se dostaneme na to, že u těch nadstaveb jsou vlastně velké nejistoty, jako co se týče budoucnosti a co se týče, řekněme, nějakého dev poolu, komunity kolem toho. Jo. Flutter je fajn, hodně lidí na to začíná taky přicházet, ale prostě bohužel je to taky nějaká nadstavba, tak ty v tu chvíli musíš jako jednak mít Dart vývojáře, což pořád, je to pořád čerstvý, je to nový. A vlastně, když to máš v tom KMMku, tak mně přijde, že v tom Kotlin multiplatform, tak mně přijde, že ten základ vlastně, když už je to v tom Androidu, ty máš vlastně vezmeš Androidisty a můžeš vlastně si ušetřit nějakých 33%, možná to je víc, já nevím, jestli jakoby s tím nějak víc pracujete, ale v podstatě je to jako, že ty postavíš business logiku obou dvou aplikací jako stejnou a pak jenom vlastně ty UI musíš těm uživatelům trošičku víc přizpůsobovat, aby to bylo ideálně prostě nativní, že jo, pro obě dvě ty platformy. Takže tam jako to ušetření je, protože se vlastně, on nepřichází jiný typ vývojáře, protože tam je vlastně pořád ten androidista. Přesně a ty iOSisti tam jsou taky pořád, ale vlastně se šetří, protože tam nemusí být tolik iOSáků vlastně, že jo. Ano, vychází to zhruba 2 na 1. Jo, tak. Přesně.
No, to byly přesně ty důvody, proč jsme do toho šli. My jsme měli docela stabilní ten tým právě na Androidu. Vlastně, když jsme začali stavět teď letos novou mobilní aplikaci, tak ve výsledku jsme to nechali na vývojáře, aby rozhodli, jakou tu platformu budou vybírat. A dohodli jsme se právě na tom Kotlin multiplatformu s tím, že i kolegové z iOSu tak ve výsledku byli rádi, že přesně tu platformu se naučí a funguje nám to docela dobře. A ukázalo se, že skutečně 70% kódu je prostě jednotných a 30% je optimalizace. Máte vstřícný iOSáky. Máme výborný iOSáky. Že když budeme používat Androidí technologii. Ne, tak jako, když to dává smysl, tak samozřejmě, jo, ale to, jak jsme si říkali, takový ty rivality mezi těma platformama, tak ty jako jsou a samozřejmě se to začíná tak jako stírat, protože je potřeba jako, když už jsou ty vhodné technologie na tu optimalizaci, tak ty jako lidi se to dokážou taky samozřejmě naučit. Prostě největší rivalita u nás byla, když jsme se snažili ještě procpat React Native do apky, ale... Jo. Chápu. No, to mě zajímalo, jako, protože to taky dělá hodně firm, že to vlastně postaví nad tím, máme web v Reactu, tak budeme dělat React Native, protože už máme Reactí vývojáře, pak samozřejmě se to ukáže, že to je trošičku komplikovanější, protože ten React Native je trošičku něco jiného, vlastně, že je složitější, že to není úplně tak jako easy, ale ty Reactisti to nějak jako zvládnou. Vy jste o to upustili, teda od toho React Native? My jsme o tom přemýšleli, protože přesně my vlastně přebudováváme kompletně webovou platformu na React, takže tam si čistíme co nejvíc backendy, protože zase historicky, i když ta webová samousluha už byla připravená, tak to byl vlastně monolit, nad kterými jsme nemohli samostatně vyvíjet frontendy a zase ta doba fakt vyžaduje, aby jsme co nejrychleji upravovali ty nákupní cesty, co nejrychleji jsme reagovali na to, že potřebujeme vytunit nákupní cestu, když nám se někde zákazník seká, to v tom monolitu prostě nešlo. Takže jsme přešli na React, přemýšleli jsme o tom, že bychom teda vyzkoušeli React Native appku, ale zase, už jsme vlastně to jádro mobilní aplikace měli v Kotlinu, takže bylo by to kompletně od čistého papíru a hlavně by nám ten start trval mnohem díl. Takže proto jsme se rozhodli o React Native teda o Kotlinu multiplatformu, mluvám se. A zvažovali jsme ještě aspoň jako propojení, že bychom třeba některé ty sekce, které nejsou tolik používaný, zkusili napojit v React Native, a to taky úplně nedopadlo, protože přesně jak říkáš, ty technologie jsou docela rozdílný a pak tam máš víc takových těch mezi problémů, když si vlastně voláš ty jednotlivé obrazovky, nevíš, kde to přesně hapruje, jestli to je na straně té aplikace nebo na straně té Reactí části a zbytečně bychom si tam zadávali komplexitu, takže to jsme nechtěli. Jo. Děkuju ti za tenhle rozhovor. Nám už se chýlí čas. Pojďme zkusit teďka jenom jakoby summarizovat, protože se nám to vlastně rozdělilo teďka do takových zajímavých částí. Jedna je taková ta jakoby, řekněme, business necessity, nebo jako proč mít jako aplikaci a pak ještě vlastně taková ta jako multiplatformost, nebo prostě využití technologií, jako který nám dávají smysl. Dokážeme udělat jenom takový třeba rychlý shrnutí třeba té první části, co se týče třeba těch čísel business need na tu apku a pak třeba za tebe třeba i tu druhou část, jako jak vidíš výhledy. Kolik máme času? Máme 2 minuty. 2 minuty, no tak to bude rychlý. Dobře, tak uděláme nějaký shrnutí. Tak z té obchodní části. Za mě jednoznačně aplikace už jsou must have v podstatě pro každou firmu, která to myslí s digitálem vážně a ovlivňují zásadně brand té firmy. To znamená, pokud se ta aplikace povede, je to opravdu výborný a můžete na tom dál pracovat. Skutečně zákazníci očekávají už automaticky, že tu mobilní aplikaci máte, objevuje se víc a víc zákazníků, který vlastně ten kontakt s firmou začínají tím, že jdou hledat apku. Mimochodem TikTok, teda největší vyhledávací portál, takže už prostě mladá generace jede přes mobilní aplikace. S tím, že pokud naopak ta aplikace je špatná, tak zase velmi rychle se to dá opustit. To znamená, zase 80% zákazníků říká i podle dat, a když je apka dobrá, budeme používat, ale pozor, pokud je špatná, tak 60% jí smaže a už se k tomu nevrací. Prostě těch apek je tolik, že si najdou nějakou alternativu nebo něco jiného. No a je to výborný prodejní kanál, výborný komunikační kanál, takže rozhodně to má potenciál do budoucna a vlastně zákazníci to budou považovat za chviličku i v Česku za standard. V Americe už to jede úplně standardně, tam
jsme se inspirovali třeba u Verizonu a ty mají vlastně všechno v mobilní aplikaci, kompletní životní cyklus. No a z pohledu technologií, tak tam je to samozřejmě zajímavější. A zase my jako velká firma hodně pracujeme na tom, aby jsme měli tu aplikaci co nejlehčí, co nejčistší, prostě frontend byl frontend, pak nějaký middleware, který obsahuje tu aplikační logiku, ne dohromady, protože pak zase se zamknou změny, všechno trvá dlouho, je to náročné na údržbu, náročné na vývoj a rozhodně je potřeba dobře připravit backendy, APIčka, tak aby ta apka byla nezávislá, aby nepadala, když padají velký backendový systémy, aby prostě zákazník ten to nechápe, že jo, tak prostě očekává, že když něco ve firmě nefunguje, tak se aspoň do té apky dostane, aspoň něco tam vidí, může zadat třeba nějaký offlineový požadavek. Takže na to je potřeba myslet z pohledu architektury. No a platforma, tak to je asi na další díl. Skvělý. Děkuju, Lukáš Uhrinc, Head of Mobile Development, jsme se dohodli na pozici v Nebo něco takového. Nebo něco podobného. Ať vám to jde, díky. Moc děkuju, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.